Zdravím vás zase, Kouto, vítám vás u dalšího dílu z Board of Colony. Bafiky baf, nesežral jsi ho? Oh, kurva. A můžete si povšimnout, že už nejsem u svého baráku a že tady nejsem sám, je tady se mnou tenhle Zidane, Kouto Ninja LP. A tady je se mnou Saigon Zidane. A abyste se nedivili, jak to natáčíme oba. A aha, pane Kouto, řekněte nám, co dnešní, jaká dnešní bude náplň tohoto dílu. V dnešním videu dodělám můj sklad a pan Sajíček mi pomůže. Nedivte se, že se to lagne, když tady, vole, projde sičák. Jo, mám ještě nějaký dřevo. Pajchant jeden. Pajchant, dostaneme se spaku. Na, já ti, hej, máš jakože nějaký dárek ode mě, jo? Jo, danke. A ještě tohle. Také šelm. A můžete si všimnout, že točím teda s Resource Packem, který nám jede jakž takž na 40 FPS, ale... A vidíte, že já točím s defaultním a jede mi to jakž takž na 70, 60, 30, jo, 60 FPS. A tady ten Resource Pack je docela hezky na designový, až na to, že... Prostě bloky jakoby z novější verze jsou takový divný a já si myslím, že my bychom se mohli vrhnout teda na ten sklad. Takže pane Kouto, akou si představujete mít zeď z tmavýho? To jsem teda hodně. A pane, nemáte jeden tjumpáč navíc? Já už jo. Děkuji vám teda. Kid Miner. Jo, ale on ten Resource Pack vypadá skoro jak ve 3D, tyjo. Co to bylo? Koukou, že se Creeper za zády, bo. What the fuck? What the fuck is that? Vole, mobové útočí, vole. Imigranti. Se začíná. Ok, já půjdu takhle za roh, aby mě neslyšel. Ten diamantový si nechal, ten mu nevrátím. Ale jako můžeš se nechat. Já bych se tě ani neptal. Ne, samozřejmě. Takže jakou si, pane Kouto, představujete mít tady tu nádhernou zeď? To právě nevím, přemýšlím. Víš, jak já bych to možná i jakoby pošéfil? Jak? Že bych to udělal takto, hele. Že bych vzal... počkej. Že bych to udělal jakoby takovej jednoduchý vzor. Protože jak se říká, ne, v jednoduchosti je přece síla a udělal bych to teda takto. A si šlo to přesně. Takže to nemusím krefit. High five! Tak jo, high five. Počkej, rozeběhneme se. 3, 2, 1, high five! Tak ještě jednou, high five! Ježíš, ne, dobrý. Počkej, a tady... Souvej. Ne. Tady chybí dřevo. Dobrý, tak to bychom měli jakž tak základ. A no, teď kam budeme dávat truhle. Teď jste neviděli to lítání. Mám hacky, jsem hack. Ne, kecám. Tady když máte youtubera, tak máte... Fly. To... Opět. A to za celých 0,0 korun. Hele, můžeš mi nějak povolit tu truhlu? Troubu. Pec. Já budu radši střežit, aby k nám nešli imigranti. No dobrý, můžeš. Já teď už střežit já. Jo. Já bych dal vypejkat totiž nějaký, aby jsme měli stone, jako čistý. A z toho bych... Teď jenom stačí vymyslet nějak, jak tam dát trochu. A udělal bych, hele, udělal bych... Tady mám diamanty. A tady nemám diamanty. Tady taky ne, tady taky ne. Já mám kurva svoje diamanty. Alvi! Ne, ten tu radši ani není. jo, tady mám ten stack a 20 diamantů. Nevím, nevidím. To je dobře, bys mě ukradl. To ako ví. Protože jsem rebel, vole. No copyright. Něco proti mojí krásně moka kakaové kůži? Ale to, víš, jak bych tady možná udělal podlahu? Z růžový díl dřeva. Ne. To přesunem do Hexity.
Počkej, já ti nějaký půjdu udělat. Jo, vlastně nemůžu, si je musíš udělat sám. A nebo že by sem ti je postavil a pak bych ti je povolil vole v offscreenu, protože to by bylo na dlouho. Já si je udělal. Jo, okej. Okay. A kde tady ten kravťák, co si to udělal? Tady máme chybu. A jo, koukám. Hele, a jak ty to chceš udělat? Ty to chceš udělat jako, že... Dejme tomu, že to budeš mít prostě jakoby takto oddělený. Že tady budeš mít truhlu, tady nic, tady truhlu, tady nic, nebo jak? Podívej se na levo. Aha. Truhla a nic. Tam nahoru bys mohl dát třeba takto. A nebo bych to dal i až nahoru, a když ten sled bych dal takhle semka, ono to pak takhle, vidíš, a ono by to šlo otevřít. No to ono půjde otevřít, když to budeš mít takhle. Já vím, ale tam to truhlu nedáš. To bude pod tím moc. A jo. Tak je to rebelské. OK. Počkat. Dám si pár těch truhel. Na. Jistím do prdele. Kámo, já mám teďka strašný problém s Camtasy. Jaký? Mě někdy prostě přestane odpovídat. Jo, edituješ, ale ti to přestane odpovídat. No jasný. To mám taky. Ne editu, renderuju. No, to je jedno. To mi dělá taky, hele. Neboj. A počkej, jak mezi tím budeš... Co? Teď jsem tě trošku nepochopil. Co? To chceš mít jenom takhle 9 truhel, jo? Nebo 10? Nebo ako pako? Mato? 12 jich bude. A to budeš mít takovouhle velkou místnost kvůli těmhle truhlám, jo? Ne, na druhé straně udělám chod do farmy. Aha. A pak tady uprostřed budu pokračovat a tam bude brzy. Já jsem myslel, že jsi to mohl mít takhle, víš co, hele. Že jsi mohl mít truhlu a mohl si takhle chodit mezi tím, víš co. Tak a mohl jsi... Protože takhle budeš mít jenom pár truhel, víš jak. A máš to nesymetrický, tady bych dal ještě to. Ne, hovadina. Jsme trošku nevyčapali. Jde se grifovat. OMG! Nemůžu, je to uzamknutý magickým klíčem. Ano, mám tu magický klíč, víš. Jsem mák. On si koupí od Vietnamců klíč, zámek a říká tomu magický klíč. Řekni Hexovi, ne mě. Oh. I get it! Yeah, bitches, I get it! Got it! Tak uděláme to tak, jak jsi říkal, vole. Jak jsi říkal. No, že tady... No, že to prostě bude, vole. Truhla nic. No, počkej, že... Tady by byla ta truhla, tady takhle. Tady by byla truhla, tady zase nic. Takhle. Jo, ano, přesně tak. A že vlastně tady si budeš moc dát i ten framey třeba co v tom máš, víš co? Kdo se na mě chce portnout? Nevím, nepřečtu to. Co takhle? Jop, to by šlo. Zas byl jsi schody, jsi fakt opička. Tak to... A tam nevyskočím, ale vyletím. No jasný, tak to. A pak si to můžeš udělat třeba dvoupatrový, víš co? Balanda.
Palando. OK, a vlastně já jsem se zapomněl zamyslet nad tím, jak daleko máš vlastně ode mě dům? Docela dost. To je dobře. Nevočkej. Tady na tu stranu by to mělo být. Oh, shit. Jo, tady na tu stranu to je. Parkour. OK. No, nevadí. Fajn, teďka odešel, tak budeme vygrifovat domeček. O kurva. Ne, tak jdeme to. Jdeme dodělat to skladiště, aby jsme to mohli ukončit za chvilku. Mhm. To vypadá docela dobrý, hej. Však, já mám designerský vnory, ne? Jsem ti to povedal. Saj. Mhm. Co takhle? Jo, a jakoby, že bys si sem dal to, jo? Potom. No. Mhm. Nebo takhle, koukej. A tady bych, sem, tady bych dal i ten frame. Pak bych ho dal tady takhle. Nemáš náhodou prostředky na item frame? Ne. No, že jsi ten item frame mohl dát třeba jakože sem, víš co? Takhle doprostřed. A takhle to udělat u každýho, protože by ti to vycházelo. Já to asi dodělám pak za kamerou, třeba zase promyslet, vole. No, dobré asi všechno, hele. Všechno? Tak jo. Příštím díle to ještě doděláme, tak pojď se rozloučit tady. Takže my se s váma loučíme, pokud se video líbilo, rozhodně ohodnotit lajkem, komentíku, pokud na to odběr, tak odběr, my se s váma neloučíme, čau. A to by bylo všechno, já se taky s váma loučím teda u příštího videa, zdar, nezapomeňte lajkovat, odebírat a tada, takže, Dinos Bambinos.